souladu s přírodou dostačili. Takže teď já jsem se zamýšlel nad tím, kde jsme udělali tu knihu. Jo, protože teď se snažíme jako dostat se někam, kde už jsme byli. To znamená, něco se muselo pokazit. Nejspíš. Šel jsem postupně do nějaké hloubky. Nejdřív jsem si myslel, že jako, když jsem se zamyslel a ten psychosociální tlak na mě tlačil, tak jsem si říkal, ale ty peníze, to je nějaký jako špatný. K čemu asi tak jakoby mohli ještě jako fungovat, než k tomu, aby na nás jakoby nějakým způsobem omezovali. Pak jsem si říkal, hele, to v penězích to nebude, to bude kupčení, obchod, kdy jako to vyměňujeme jedno za druhý, někdo má nějaký zisk, někdo má nějakou ztrátu. Pak jsem se dostal dál a zjistil jsem, že ani ten obchod to není. Jo, postupně jsem šel do hloubky, až si myslím, že jsem možná přišel až tam, kam jsem mohl. Větší poznání už jsem nedospěl. Maličký momentík, já se to zkusím pustit. Tak, jedná se o původ civilizačních problémů. Sorry. Tak, je to trošku cesta sebevědomí, protože nakonec jako stejně dospěl jsem k tomu, že to je o mně. Jo, ne o tom okolí. Že okolí je v pořádku. Že jediný problém je asi teda někde jinde ještě. A že teda chybu jsem udělal asi já někde. A dostal jsem se teda jakoby někam dál. Já zkusím teď vám ukázat, k čemu jsem dospěl. Je to takový můj soukromý výzkum na základě nějakých dalších vědeckých výzkumů, prostě dalších lidí, prostě nějakých studií z Ameriky a podobně. Velice mě inspiroval profesor František Koukolí. Nevím, jestli ho znáte, jestli jste ho někdy slyšeli, mluví o sociálním mozku. Mluví o nějakých takových determinantech, které nás jakoby nějakým způsobem omezují v tom, aby jsme mohli někam dál. V podstatě tady jsou dvě tabličky. První je intelekt. To je to, čím jsme se začali oddělovat jakoby od ty přírody, nebo prostě jsme se nějakým způsobem od ní vzdálili. To znamená, ten intelekt člověku způsobil trošku jakoby zblbnutí. Někdo tomu říká rozumé, já tomu říkám trošku zblbnutí. Díky intelektu jsme začali být zdrojově efektivnější. Jo, to znamená, že člověk začal jakoby přemýšlet nad tím, a jak použít ty nástroje a tak dále, jak ty zdroje si lépe zabezpečit. Přeskočíme, to jsou jenom, já jsem si to napsal, kdybych to potřeboval číst, nepamatoval jsem si to. Tak, přichází nám ta neolitická revoluce a my máme netušené možnosti. Život je možný i v místech, kde předtím jaksi nebyl možný, to znamená, dokázali jsme se posunout někam, kde v zimě je zima a nemůžeme vycházet ze svých domovů. A to znamená, že museli jsme si udělat nějaké zásoby, něco jsme si tam nashromáždili do spižírny a podobně. To znamená, začali jsme ten intelekt využívat tímhle způsobem. Jo? To znamená, začali jsme efektivně používat zdroje, začali jsme je měnit, to svoje prostředí okolo. A začali jsme inovovat. Ještě pořád je to takový jakoby logický, ale už jako cítíte, že je tam něco špatně. Tak, důsledkem toho, že jsme byli efektivnější zdrojově, byla populační exploze. A to už je jako hodně těžší, protože tohle to v přírodě normálně jakoby nefunguje. A tím jsme se hodně vzdálili přirozený zdrojový ekonomice. Alokované zdroje a přebytky jako výsledek zdroje efektivity umožňují nárůst populace až na samotnou hranici možností. O těch možnostech si ještě řekneme, kde jsou ty možnosti toho rozmnožení se. Rizika a získávání zdrojů jsou menší, úmrtnost klesá, pro rovnost stoupá. Takže to je normálně obecně známý,
na tom není nic zajímavého, ale docela důležitý. To je první tabulka, ta horní, je to determinant. Tohle to nikdo už nezmění a nikdo to nemůže ovlivnit. Jo, můžeme si jako možná, že nějak geneticky pozměnit mozky, aby ten intelekt se vytratil. Ale tím, že máme intelekt, prostě, tak ta zdrojová efektivita poroste, budeme proměňovat to prostředí a ta populační exploze prostě přijde. Protože jsme efektivnější než nějaké jiné zvířátka. Jo, nebo nějaké rostliny, jiný život. Tak, ignorace přírodních zákonů. To je to, kde už jsme jakoby hodně jakoby klouzli. Skupiny překračující biologickou hranici počtu členů ve skupině 150 je člověka. To znamená, že my vlastně jsme ovlivněni biologický neokortexem, velikosti neokortexu, jako všichni primáti a podobně. U nás, u člověka je to 150, u nějakých dřívějších nebo menších, slabších druhů je to menší skupina, třeba do 50, do 30 a podobně. A tohle to nás limituje v tom, že pořád jsme biologické bytosti, vzešli z téhle ty planety, někdo možná si myslí, že jsme ještě jakoby ovlivněni nějak geneticky z vesmíru a podobně, na tom to nic nemění. Prostě výzkum ukazuje, že my jsme schopni mít sociální, úzké sociální vazby ze 150 členů. Jakmile je ta skupina větší než 150 členů, vzniká psychosociální tlak na některé ty členy, protože nedokážou vnímat sociální vazby ostatních členů. Abyste si to nepředstavili, že to je já versus 150 lidí a že to jsou ty spoje. Je to network. To znamená, že každý z nás v té úzké skupině dokáže vnímat ostatní vazby mezi nima. To znamená, každý z každý. To je kombinatorika. Když přidáte jednoho člena, tak to naroste ty vazby, narostou geometrickou řadou. To znamená, že je to úžasná výpočetní kapacita, kterou máme v mozku, která nám umožňuje tohleto fungování. Důležitá věc je, že tohle je přírodní zákon a ten se nedá nějakým způsobem ovlivnit. Je to trošku Gaussova křivka, ano, některý jedinci zvládají 70, některý 80, 120 až 150. Je pravdou, že jak se vyvíjíme dál, tak tohle to bude růst, protože ten vývoj se nezastavil. To znamená, pokračujeme. Možná, že už 151 to bude zítra. O jednoho víc. Je to odhad samozřejmě, je to nějaký průměr, je to vědecká práce, takže bylo měřeno hodně lidí a ten samozřejmě může být trošku defektní, ten systém, jak se to měřilo a podobně, ale to věřím přes celou planetu a dokonce je to i multikulturálně udělaný. To znamená, že není to jenom u Američanů nebo Aziatů a podobně, ale je to v rámci celé planety. Zřídkavé změny přírodních podmínek a katastrofy krátkodobě vytváří nedostatek zdrojů s fatálními následky. Tak, my jsme se jako přemnožili, šli jsme jako na nějakou hranici, udělali jsme si město, které mělo 300 nebo 30 tisíc lidí a podobně, prostě velké komunity a každá nějaká katastrofa, každá nějaká epidemie a všechny tyhle ty neduhy měly fatální následky na tu civilizaci. To znamená, přišli jako vlna a splákli strašnou spoustu lidí. Což se jakoby třeba v Amazonii, v nějakých drobných skupinkách nebo v indiánských vesnicích jako nedělo, jo? Protože ta populace byla v těch jednotlivých kmenech menší. Takže tohleto, tímhle jsme začali jakoby trpět jako první. Ignorace těch přírodních zákonů má dvě roviny. Vědomou a nevědomou. Vzhledem k úrovni dnešního vědeckého poznání v oblasti sociálního mozku můžeme velice dobře identifikovat dřívější i současné typy jedince. Nejzjevnějším faktorem je překročení počtu jedinců, jak jsem o něm mluvil, na tomto ztroskotaný dřívější civilizace. Takže máme tady intelekt, zdroje, efektivita, populační exploze, ignorace přírodních zákonů.
jako koktejl spolu vytváří biopsychosociální tlak, na který již nedovedeme vědomě reagovat. Poznání pokulhává a uspokojivé řešení nevidíme. To znamená, toto je situace, kdy už nejsme schopni pod to tíhou toho biopsychosociálního tlaku, prostě něco se jakoby kolem nás děje. To je jako když se narodíme do dnešního systému. Jo, to dítě prostě když se potkává s tím systémem dnes, tak neví, co se děje. Je to prostě jakoby neznámé prostředí, nám nevlastní. To znamená, my se musíme nějak přizpůsobit, musíme se do něj dostat, musí nás nějakým způsobem ovlivnit, musíme se trošku chovat docílně, musíme se podřídit a podobně. To znamená, že tady už jakoby intelektuálně nezvládáme. Člověk ale teda je vynalezavý tvor, ten intelekt mu zůstal a začal to řešit zavedením systému. Protože když už máte, jakoby prostě, už vám někdo jakoby bere úrodu z políčka, anebo na vás nějakým způsobem útočí, nebo se nedokážete prostě nějak zorientovat, tak musíme zavést systém. Člověk byl nucen najít řešení a egoismus vznikly domněnky, že je pánem tvorstva, to je taky taková věc, která vznikla z toho biopsychosociálního tlaku, ho přivedl k zavedení systémového opatření bez zpětné vazby. Ten systém neměl zpětnou vazbu. Prostě když jsem potkal nějakého člověka, který jakoby prostě dělal problémy v té skupině, velký a podobně, většinou to byl nějaký teda ten panovník nebo prostě nějaký vládce, lokální a podobně, možná, že vzniknul sám po sobě, tak stanovil někoho, kdo bude řešit tyhle ty problémy, nějakého policajta. A ten začal jakoby zavírat ty lidi nebo ukládat jim tresty a podobně. Nedostatky v poznání a chybějící proměny ve vzorcích nahradil abstraktní výrok vyšší autoritě. Tak a tady vzniká náboženství. Jo, prostě když už ten systém neměl žádnou jakoby možnost, jak to těm lidem vysvětlit, tak když se stalo něco, co systém neřešil, tak to odkázal někam nahoru. A řekl, hele, to za to může někdo. Něco, nějak se to stalo. Jo, to znamená, tohle systém nedokázal pořešit, ale jako ukázalo se to velice účelné. Další problém byl, že důvodem toho systému nebo následkem zavedení systému bylo plýtvání zdroji. Protože do systému patří přesně ten obchod, povědomí o vlastnictví a tyhle ty věci, které jako dříve nebyly. Takže systém bez zpětné vazby, do kterého jsme se narodili, již nedokáže nikdy nalézt přijatelné řešení. Jakmile nemáme zpětnou vazbu, tak všechny řešení, které uděláme, nezjistíme, že jsou špatně nebo dobře, dokud se neukážou jako dobré anebo fatální. Což jako může být někdy za několik desítek let. Jak to vidíme dnes? Dnes vidíme, že někde se stala chyba, ale když každý z nás bude přemýšlet, tak vždycky řekne, hele, asi před 30 lety, asi před 100, asi před 200 už někdo udělal chybu a tak dále. Jo? Jak se zavedete tu zpětnou vazbu a začnete jakoby rekurzivně procházet ten vývoj, tak začnete hledat ty chyby pořád hlouběji a hlouběji a hlouběji. To znamená, že dneska už jako ty chyby jako ani v podstatě neděláme. Už jako jsou dávno založený, už s nima nikdo moc nehne. Možná jo, nevím, uvidíme. Jak kam se dostane. Žijeme v paradigmatu zkrátkových myšlenek, které problémy neřeší, ale odsouvají na pozdější dobu a další generace. To znamená, že dneska udělá někdo nějaké rozhodnutí, většinou od governmentu, a řekne, bude to takhle, vymyslíme nějaký zákon. Hlavně, ať nás to netrápí zítra, ať ten problém je řešený do měsíce, do roka, a to, co se stane za 15, za 20 let, to už bude řešit někdo jiný a nějakým jiným způsobem. Většinou je to tak, že to roste geometrickou řadou ty problémy, to znamená, já vyřeším jeden problém, nebo nevyřeším ho, ale odsunu ho a tím pádem přijdou. To znamená, že ten další už bude mít větší problém. Větší problémy, bude hůř zvládat tu situaci. Proto jsme jako dneska tam, kde jsme. Tento přístup je neudržitelný, protože vykoupen ekologickou zátěží, nevolnictvím a plýtváním. Takže tohle je ta determinace a na to jsou ty reakce. A ty reakce už jsou zkratkovitý, za tím můžeme mít.
všichni, ale i naši předkové, v podstatě, jo, naši otcové, dědové a podobně. Tak tohle je výsledky nevědomého jednání. To znamená, tohle jsou některé ukázky z některých velkých civilizací, které nám zanikly. A nebyly to malé civilizace. To jsou prostě půlmilionové města, některé přes. Jo, prostě běžně jako 200-300 tisíc lidí na jedné hromadě. To je neudržitelné. Prostě ta skupina si sama vytvořila takový biopsychosociální tlak ve svém prostředí, že to nebylo ty zdroje, které potom padly na to, abyste udrželi ten systém příchodu, tak ty zdroje byly vyplýtvány a nebylo to udržitelné. To, co se děje i dnes, když si vezmete, kolik stojí bezpečnost. Bezpečnost vás, vašich domovů a podobně. Někdo, kdo vyrábí zámky, někdo, kdo vyrábí zabezpečení, zabezpečovací zařízení, firmy, které řeší zabezpečení internetu, sítí, počítačů, antivirová ochrana, všechny tyhle ty věci ochranné jsou strašně velký balík v dnešním tržním prostředí, stojí nemalé peníze a v podstatě ve zdrojové ekonomice jsou zbytečné. To znamená, vemte si, že když někdo řekne, na zdrojovou ekonomiku nemáme zdroje, tak když jako odbouráte ty věci, já už jsem dneska tady slyšel předešlý přednášející, že třeba jako nejsou potřeba ty finanční úřady a že jo, prostě všechno, co je kolem těch financí. A když si představíte ještě ty věci, ty výrobky, které nejsou potřebné, no tak těch zdrojů, to se tady můžeme v tom koupat a pořád to nevyčerpá. Tak, to je jenom taková malá ukázečka. Tak, a taková teze, která přišla, abych to nějak zesumarizoval, předpoklady pro efektivní změnu. Základem pro evoluční změnu systému je přímo přírodní zákonitost. To není složitý pochopit. Vzdělat se ve fundamentálních principech sociálního života a pochopit přirozené reakce lidských bytostí na prostředí. Tohle je jako zásadní. To znamená, že dokud jako si každý z nás od dneška neuvědomí, že ta sociální skupina je 150 lidí, to znamená, kdo žije ve městě nebo ve větší obci, tak to ví, jak to je. Prostě já nevím, kdo bydlí v druhém patře ve vedlejším chodě. Já bydlím v paneláku, já to nevím. Ale bydlel jsem na vesnici a tam všichni věděli, kdo jsem. Jsem se prošel a všichni věděli, kdo jsem. To je úplně v pohodě. Máma šla z práce domů a věděla všechno dřív, než přišla domů. Po cestě se to dozvěděla. Já jsem nemohl jako říct, hele, já tam nebyl. Všechno se vědělo. To znamená, ta společnost potom funguje v malé skupině, do těch 150 lidí, automaticky. To znamená, sama se řídí. Není tam nikdo, kdo by byl nějakým způsobem vyčleněn jednak z té skupiny, když není větší. To znamená, on je vždycky integrován, vždy je pro ně nějaké místo, vždy tam najde nějakou oporu v té společnosti. Já neříkám, že se tam nemůže někdo jako někomu vysmívat nebo nemůže někdo někoho omlouvat. O tom to není. Ale neviděl jsem jako dítě na vesnici žádného žebráka nikdy. A dneska, když se projedete po vesnici, tak zkuste tam najít bezdomovce. Jako na vesnici, kde je 100 lidí, zkuste najít bezdomovce, jak se tam válí v krabici. Ale když přijedu do Prahy, tak už na nádraží už je to jasný. Jo, potkám ho hned do 3 minut. Vystoupím z vlaku a je to jasný. Tak. Blízká budoucnost by mohla vypadat nějak takhle. To je to, co třeba bylo na tom slajdu Jakuba. Narazil jsem na tohle nezávisle. Jo, abyste si nemysleli, že to nějak kopírujeme si ty obrázky. Je to nezávislé, já jsem narazil na to taky před několika lety, jako taky prostě je to soběstačná kolonie v podstatě, a když to spočtete, tak je tam prostě asi obyvatel 120. Jo? Je to prostě malá komunita, ale která je v tomhle množství schopná vysoké efektivity.
Protože ta efektivita možná je to, že mezi lidma je něco takového, jako je vrozený altruismus. Vrozený altruismus je nezištné chování k členovi stejné skupiny. Toto nefunguje z biologického pohledu k příslušníku jiné skupiny. Prostě je to problém. Když za váma přijde soused a znáte ho, dokážete ho identifikovat, tak jsme nastavení a chce něco učit, tak s tím nemáte vůbec žádný problém. A když přijde někdo cizí, koho jste v životě neviděli, tak máte problém. Prostě já neříkám, že mu to neučíte, ale je to určitě, máte v sobě takový pocit, jakože brzda, jakože co mám dělat, jo, přemýšlíte na tím. Když to u toho souseda nad tím nepřemýšlíte, veme to ten názor, prostě je dobrý. Není to problém. A tohle může, ten altruismus má strašnou sílu, protože dokáže spojovat lidi. Spojovat lidi a vytáhli za jeden provaz. Jo, za jeden konec provazu a táhli to jedním směrem. Je to strašná síla, je to prostě největší síla, kterou jako člověk můžeme znát. To znamená, v malé skupině, integrovaný, dokážeme dosáhnout největší efektivity. Takhle to ta příroda zařídila. Jakmile se dostanete prostě do jiné roviny, prostě kde je těch lidí víc, už se neznají, tak dobře, začíná tam být trošku obava to, co mi ten soused může ještě ukrást, jo, a podobně, tak dostáváte se úplně jinam. Jo, prostě není možné prostě žít spořádaný život ve větší skupině. Tak, ano, počet obyvatelů v osadě 120, soběstačnost základní potřeba, jak mluvil Jakub, jo, to znamená základní potřeby, mají ještě jeden takový psychologický faktor. To znamená, člověk je od přírody nastaven pro to, aby si splnil, aby si sám zabezpečil sám osobně, nebo v rámci rodiny, nebo rodu, sám svoje základní životní potřeby. To znamená, jakoby nějaké rozmnožování, že ho tam máme, potom tam máme nějaké jídlo, nějaký zdroj pitné vody, nějaké bydlení, to znamená, tomu říkáme jakoby nějaká tepelná bezpečnost, jo? To znamená, že potřebujete v zimě teplo a zase, když jste někde ve vedru, potřebujete chlad, jo? To znamená nějaký stín a podobně, to dělá to obilí. To jsou věci, které si každý musí zabezpečit v rodině, sám. Bez toho, že byste si to zabezpečili. A když to začnete kupovat nebo vyměňovat, to znamená svůj čas věnujete něčemu jiného, tak se dostáváte do problému psychologického. Podvědomého, nevědomého, je to prostě pod tou hladinou, kdy jste schopni jakoby nad tím inteligentně uvažovat. To vás dostává prostě do těch presů. Potom se stane, že prostě člověk sem tam, když už to vykypí, tak vybouchne. Ale jo, prostě začne nějak řešit, prostě odejde z práce a začne dělat nějaké zkratkovité věci, jenom protože už ten tlak je neúnosný. Ale prostě tohle to je determinant. My prostě musíme se sami postarat. To není o tom, že bychom to museli dělat rukama, že bychom nemohli použít nástroje, nemohli použít technologie. Určitě. Ale já říkám, na něch to jako nezávisí. Je to o tom principu, že když si dopěstujete sami svoje jídlo pro svoji rodinu, tak jste v pohodě. Když máte čistou vodu a nekadíte si do vlastního hnízda, tak jste v pohodě. A je to o ty pohodě. A dokud nebudete v pohodě, nemůžete něco jako tvořit. Nějak velkého. Můžete to tvořit, ale nebude to mít takovou kvalitu, jako když jste povedli. Tak, já ještě tady jsem přeskočil. Předpoklady pro efektivní změnu. Takže první věc je svobodný přístup ke zdrojům pro soběstačné zabezpečení základních potřeb. To je o tom, o čem jsem mluvil. To znamená, soběstačně si zařídit svoje potřeby je alfa omega. To prostě musíme zvládnout. Jo, samozřejmě, že nejsme k tomu vychovaní, nejsme k tomu jakoby předurčení, ten si myslíme dneska, ale jsme toho schopni. Jo, všichni to máme naprogramovaný geneticky. Prostě my jsme schopni se na to jít
možná, že někdo jako hůř, někdo líp, ale prostě všichni jsme toho schopni. Život v malých komunitách, to je další věc. Využití technologií v individuálních provozech, to znamená technologie, by se měly primárně využívat lokálně. To znamená pro to zabezpečení těch základních životních potřeb. Jo, tam vznikají ty technologie. To znamená, neřeším teďkom, jestli jako tam udělám ten most mezi těma dvouma horama. Daleko důležitější je prostě pořešit to v té obci, jo, nebo v té komunitě, v té vesničce. Tam se to musí vyřešit a samozřejmě přebytky těch vesnic musí být infrastrukturně reálně sdíleny. Nepodmíněná komunikační není a infrastruktura je kooperace mezi komunitami. Tyhle ty vesničky samozřejmě v dnešní době budou nějakým způsobem propojeny. To znamená, budou v nějakém networkingu, nějaká síť a určitě to není tak, že 120 lidí by dokázalo vyrobit celý počítač. To si myslím, že by to muselo být 120 inženýrů, nesměly by tam být žádný děti, jo? Prostě nějaký, jako tým, nějaká fabrička. Ale to není komunita. Komunita je prostě nějaké rodiny a podobně. To znamená, řekněme, že tam je nějakých jakoby 50% nebo 70% produktivních lidí, z toho je tam prostě polovina žen a tak dále. Dostaneme se prostě k nějakým, dejme tomu 30 chlapům, z toho technicky by to zvládlo, dejme tomu 5. A 3 na tom budou pracovat, ty 2 budou radši ležet. Takže nějaký 3 inženýři prostě v té vesnici se třeba najdou, kteří by byli schopni spolupracovat na nějaký technologii, která by byla uplatnitelná pro všechny. Ale ty musí kooperovat, protože sami 3 to moc nezvládnou. To znamená, nevím, někdo musí jakoby navrhnout nějaký čip a podobně. To znamená, ten internet, jak máme dneska, a nějaké superhloupy na výměnu nějakého zboží, nebo prostě nějaká jiná doprava, která by vyřešila třeba potrubní pošta, která je schopna posílat nějaké vzorky, materiály tam a zpět do nějakých dalších center, kde zase jsou jiné vesnice, které jsou jakoby, tam jsou zase 3 lidi nějaký, který se zaobírají třeba medicínu. Jo? Takže tam jsou jako super a oni tam prostě dumají nad tím, jak tu kost jakoby napravit co nejlépe. To znamená, že vždycky je to o tom zabezpečit tu komunitu a její přebytky, všechnu nadbytečnou efektivitu věnovat ve prospěch celku. A v tom je jakoby prostě velký potenciál. To je nejefektivnější, nejrychlejší, protože když člověk dělá něco rád, že jo, tak nekouká na čas, nekouká na peníze, prostě to dělá. Tak, je to vše. Vybrat od lidí peníze, které chtějí, prostě dobrovolníci.
veškerý zisk z té fabriky v tom tržním prostředí bude sloužit k tomu, aby se postavila další. Něco podobného má Jakub, jo, prostě my musíme uvažovat fakt v těch omezených, jakoby v tom tržním koridoru. Nemáme moc možností. Další věc je samozřejmě uvědomění těch, kteří jakoby toužejí po té moci, ale to oni, než se tam dostanou většinou, tak to ten, ta degradace je tak velká, že tam není možný jako žádná náprava, jakoby rychle. Jo, to znamená, oni ve volebním období nejsou schopni se adaptovat jako na jeho myšlenku, takže tam to končí. To znamená, to je jedna možnost. Druhá možnost je, tu razím já, mám ji nejradši, je ignorace toho systému. Takže já se nepoutám v autě. Možná, že to má dvě roviny. Jedna je egoistická, kdy jako chci si dokázat, že jako strach nemám a že ten policajt mě fakt nezajímá, jestli on mi nařizuje, jak já se mám ochránit, protože to je moje ochrana. Na motorce jsem jezdil bez helmy, protože si myslím, že není potřeba. Je to tak. To znamená, to je další věc, kdy můžeme ignorovat ten systém. Nemám bankovní účet. Jo, prostě pracuji, normálně vydělávám peníze, asi tímhle způsobem. Někdo něco potřebuje, já to umím. Já jsem prostě brokvitlík a krvem ramenec, takže všude jsem byl, všechno jsem viděl a ještě k tomu všechno umím. Takže někdy jako jsem schopný pomoct nějakým lidem, něčem. A oni řeknou, hele, potřebujeme tady to s tím pomoct. Já jim to tam jdu pomoct. A oni mi řeknou, co jsme dlužní. To je tak normální jako mezi námi. A já říkám, to není můj problém. To nepřesouvejte na mě tuhle otázku. Protože vy jste chtěli pomoct a já jsem vám dal to, co jsem nejlépe uměl. A teď je to na vás, co vy mě za to dáte. A jsem připraven a přijal jsem to, že to může být nic a bude to tolik, kolik ten člověk chce. Takže většinou je to tak, že dostanu víc, než by bylo zrálo. Ale jako funguje to zajímavě. Samozřejmě narazil jsem na lidi, kteří mají s tím psychologický problém. Oni říkají, no a kolik tak asi přibližně, teda jako asi, já říkám to fakt, jako já to nechci řešit, protože já se teďkom zbavím tím verce, prostě já jdu pryč. A jestli to nestihnete v té době, než jsem tady, tak asi jako nic nedostanu. A oni začnou strašně přemýšlet, to byste nevěřili, jako hodně to zaměstná člověka. Taková věc, jo, jako když se potká za turistou, jo, který to žije. Takže to je taková záležitost. Říkám, ty možnosti jako není moc, jo, prostě jedna je taková ta revolta, takový ten hippie styl, prostě, že mě nezajímá, jako co ten policajt říká, ale to většinou jako ten systém jako eliminuje tím, že ty lidi zavírá. A druhá je udělat to přes tu finanční těžkopádnou záležitost a koupit si ten systém jako zpátky od těch lidí, kteří to jako zmanipulovali. Jo. Samozřejmě je tam velké riziko toho, že to zmanipuluje zase ty lidi, kteří si to koupili, protože zase budou závislí na to. Samozřejmě ta myšlenka je taková, že nám nezáleží na tom zisku. I kdyby ta továrna, kterou koupíme a vlastnili ji všichni ty lidé, tak i kdyby nevydělávala a byla na nule, musí teda, ona musí vlastně nějaký, jakoby mít nějaký zisk, aby přežila, ale stačí nula. Jo, to znamená nějaký vyrovnaný rozpočet, aby ona fungovala, aby mohla tvořit. Samozřejmě tam není žádný prostor potom na reinvestice a podobně, to bychom museli vybrat další nějaký jakoby drobný a tak dále. Ale většinou je to tak, že ten podnik jako díky těm lidem, kteří trošku jako do toho přispějí, do toho invencí, tak jsou schopni jakoby tam nějaký zisk malý vytvořit. To znamená, je tam na inovace nebo na to, když se nebyli sbírat ty peníze, koupit jiný podnik, jo, a tak dále, některé podniky zavrhnou. My máme teď potřeba s kamarádama, prostě řešíme takový crowdfundingový projekt, kdy chceme postavit technologii, která v Čechách vůbec neběží. Je to pyrolytické spalování starých pneumatik. Bez toho je to uzavřený systém, kdy žádné exhalace z toho nejdou ven.
guma stará se rozpadne úplně na ty provočinitele, to znamená, je tam nějaký plyn, který se spaluje zpátky v tom reaktoru, takže to neřešíme, vypadne z toho LTOčko, jakoby nějaká nafta, která je obohacená o nějaký ksilet, který se dává do barev, a je tam nějaký trochu benzínu a tak dále, nějaká prostě nafta. Pak z toho vypadne ten prášek, co je v těch pneumatikách. To je aktivní uhlí, to se používá zase na likvidaci těch ekologických škod. Jo? Když někomu vyteče nafta z auta a podobně benzín, tak se to tím posype. A pak z toho vypadne to železo z těch korků. Tohle to chlapi vymysleli, prostě viděl jsem to běhat, je to super, nemá to EIU. Nemůžete to provozovat každý den, 24 hodin denně. Oni to udělali kontinuální, je to multicyklický. Běží to 24 hodin denně, 30 dnů v měsíci. Pak se to vypne na jeden den, udělá se kontrola jenom těch svárů a tak dále. Prostě zase to jako naběhne, jo, a zase to měsíc běží v kuse. Člověk tomu nemusí, jo, prostě tam naházíte tam tu drc těch gumů a je to v pohodě. Říkají, že 6 let hledají jakoby prostě někoho, kdo by do toho jakoby s nima šel, tak zkusili obce, že všichni to potřebují likvidovat ty gumy. Ne, ono je to prostě ekologičtější, když to vyvezete na tu skládku a jednou za 10 let to podpálíte. Pachatel neznámý, všechno je v růstě, vy máte prostor a můžete zase vozit ty gumy. Jo? No, prostě je to různě. Ale jako, prostě je to způsob, jenom jsem chtěl, jako ten crowdfunding má jakoby smysl, jak to naznačil, jo, prostě je to jediná možnost. Když v tomhletom náhledu, kde v jakém případě by se přistupovalo hromadné užití nad ty mezi tý komunity, určitě ne všichni lidi prostě se chtěli věčně držet těhle komunity. Můžou být lidé ještě sami, ano, nemusí být v komunitě. Jo, ale že kdyby byly ty velký města, jako... Ne, zapomeňte na velký města. To nefunguje, prostě dlouhodobě udržitelně to nefunguje. Jo, tak jako můžete počkat s tím vývojem toho člověka, toho mozku, až se vám zvětší neokortex na to, abyste byl schopný mít v komunitě 1000 lidí, jenom chci upozornit, že budete mít dvounásobně větší hlavu. Jednou se to stane třeba, jo, ale bylo to miliardy let asi ještě. Člověk by také město mohlo fungovat jako kdyby nějaké spojnice různých komunit, že v jednom městě by bylo víc komunit, po těch 150 lidí a podobně. No, jasně, já chápu, jak přiblížíte k sobě ty lidi, kteří musí spolu komunikovat a nemají mezi sebou úzkou sociální vazbu, tak si ji jakoby vytvoříte. Jo? To znamená, vytvoříš si. Máš 120 lidí, prostě všichni, když dneska sedneme a napíšete seznam lidí, kteří jsou vám blízký, nedosáhnete větší počet než 100. To vám jako můžou přisáhnout. Prostě úzké sociální vazby nemáte více než 100 lidma. A to jsou lidi, kterým jste schopni dát jakoby něco půjčit, prostě přijde, chce stovku, jo, nemám problém. Jo, to není jako problém, jo, to je altruismus. Ten je vrozený, zkoušeli dvouleté děti, jo, na altruismus, dokázali rozeznat. Dokázali poznat, kdo je kdo, jo, prostě úplně v pohodě. To znamená, tohle tímhle jsme determinovaní. Takže, prostě to nelze. Jo, takhle, jakmile jednoho toho člověka nahradím jiným, tak ten jeden vypadne. Já ho neudržím mozku, on se mi ocizí přirozeně a nejsem schopný ten altruismus vůči němu mít. To znamená, že dej jako ty lidi víc dohromady a uděláš problém. Budou tam lidi, kteří jako tam budou prostě pobíhat jak bludný Holandě a prostě neuchytějí se, jo? Ty sociální vazby se tam budou prostě hrát. Mám ještě takový dotaz. Jsi říkal o nějakém tam kritickém množství, to je 150 lidí. Tak, no dobře, ale dejme tomu, že ta populace pořád to bude bouknat, jo. Takže stejně tak jako teďkon, tak zase musí jako přesáhnout těch 150 lidí. Musí se dělit. Jo. To je to, co je ne. Jo, ale jo. Kdo to bude rozhodovat? Prosím? Kdo to bude třeba rozhodovat? Jako no, tam vznikne biosociální tlak přirozený. To znamená, kdo rozhoduje o tom, že se včas vyrojejí, když se jakoby ta skupina zvedne?
Jo, to je přirozený, včely jsou ideální případ, jo, kdy oni narostou, protože zdroje jsou super, byla super úroda, jo, prostě včely jako nanosili hafu medu a podobně, matka super klade, protože má super výživu, OK, všechno ideální podmínky, a úl, jako není možný mít velký úl, já nemůžu mít jako metr krychlovej úl, tam nebudu mít víc včel. Tam je kritické množství, kdy ty včely se prostě rozdělejí, prostě se vyrojejí, rozdělejí se. A tohle je potřeba, aby bylo zabezpečené i mezi lidma. To znamená, takhle, já nevím, kdo chce žít s rodičema ve stejné vesnici. Ale jako děti, ale to je moc lidí, ne? Ale jako, jasně, včela to je přirozený, jo, ale zase my jako máme ten egoismus, že jo, a nějak jako držíme si ten, to svoje, že ano? Vlastně. Tak. Máme to jako v sobě taky vrozené, že se takové dělujeme. Asi ne, ne, jsme nežili v těch městech, že jo? Takže jako město není úplně přirozenosti člověka. Města je pořád systém. Systém, protože pro systém je to efektivní. To znamená, že já nacpu ty lidi do jednoho místa. Mám lepší kontrolu nad nimi, můžu je ohradit nějakýma hradbama, můžu je lépe uchránit. Prostě spousta důvodů, proč systém. A ten systém, jak jsem ukazoval na ty prezentace, jo, je až následkem toho biopsychosociálního tlaku, jo, který vzniknul. To znamená, města jsou umělá věc. To, co je neumělý, je v Amazonii. Tam jako, jo, byl taky Vivu Háka, jo. To je prostě typický. Zkoušel se. Už se to zkoušel, ale nefungovalo. Dobře, prosím vás pěkně, a jaká je potom fragmentačná vzdělenost? Ne, jasně, jasně. To je úplně obrocené, ale jaká je fragmentačná? Určitě. Je to o tom, kdy ty lidi nemusíte potkávat každodenní práci v té komunitě. Jo? To znamená, většinou je to, jako říkáme tomu na dohled. To znamená, že vy víte, že tam je nějaká vesnice, kdyby se něco stalo, nějaký požár nebo podobně. Jste, jakoby, samozřejmě ty vesnice mezi sebou udržují, jak je to dneska na venkově. Vy víte, kdo bydlí vedle vesnice. Neznáte tam všechny, ale víte tam jako o dvou, třech lidech, nějaký kamarádi a podobně. Dělali jste nějaké obyčárny na půl cesty mezi těma vesnicema, jo, máte tam jednu třešňovou alej a prostě chodíte na ní všichni, takže se tam potkáte. To znamená, že nějaké ty sociální vazby, jako tam jsou vždy, nedržte se toho čísla 120. Dejme tomu, že v té vesnici bude pořád jakoby 100 lidí, plus minus, a těch 100 lidí bude kulminovat mezi 100, 120, 150, ale je to tak jakoby ta hranice, kde by to jakoby mělo být. Ty lidi se přirozeně začnou dělit. Já jsem měl dotaz, jak tohle to souvisí s tím mámem Freskova modelu, že to vypadá jako mnohem větší. No, moc to nesouvisí. No, já jsem na to narazil prostě už jako Freska, on na tohleto, jakoby tohleto nebral potaz. To znamená, on to chtěl jakoby vyřešit pro ty lidi tak jakoby v tom paradigmatu. Ale mě zaujala velice zajímavá věc u Freska, který řekl, vy to domyslete, vy to vymyslete, vy to vytvořte, vy to změňte. Jo, on říká, já se můžu plést, jo. A tady vidím jakoby trošku, že on neměl, podle mě on neměl jakoby závěr těch výzkumů. Já jenom tím, že jsem to hloubal jakoby, ale on se tímhle směrem jako nevěděl, nemohl na to narazit. A nikdo ho na to neupozornil. Já si myslím, že by to velice rychle jako aplikoval. A dokonce on tam má v těch studiích i těmi malé doky. Jo, je tam náznak toho, že tam je ten networking, což je jako, mně to přišlo jako přirozený, protože on tu informaci neměl, ale nějakým způsobem vytvořil nějaké městečka i vesničky z těch menších domků a viděl tam prostě nějaké jakoby to propojení a ty velké budovy, myslím si, že spíš to byly jakoby ty přístupové centra, že tak to myslel, že to bude přístupové centrum, že to budou nějaké jakoby ty knihovny a tyhle ty věci, jakoby technologické záležitosti, ale že lidé by asi neměli žít v nějakých těch panelácích úplně. Myslím, že tam bylo v tom řečeno, že i jsou ty komunitní bydlení. Ty komunitní bydlení, říkám, jako prostě, co jsem tam viděl, takový ty věže s těma oválnýma, to byly byty a tam si myslím, že normálně 120 lidí jako v pohodě. Jo, jako, že to nebude tak, že všude bude bydlet 20 lidí, jo, bytě, to se nepředpokládá. Takže dal by se to vaše aplikovat na to, že
počítač s tím to nemá jako problém. Jo? Tam jde o to, že prostě se musí technologicky vyřešit, jak dosáhnout tu potravu a tak dále a tyhle ty věci. Samozřejmě, že dneska je to ta situace taková, že nejspíš se bude stavět z nějakých materiálů, které jsou dostupné. Protože jako peníze sehnat jako na nějaké super materiály bude problém. Takže jedná se o nějaký dřevostavby, nějaký dřevěný skelety s nějakýma slavněnýma výplněma, nějaké hliněné domky a podobně. Něco, co by bylo jako přijatelné jakoby za minimální finanční nárok. Protože jestli se jako člověk rozhodne, že bude na 12 hodin do práce, tak si ten dom nepostaví. Buď věnuje čas tam za ty peníze a pak si to nechá jakože od někoho stavět, anebo tam dá svoji energii a prostě spíš tomu zaměstnání se bude věnovat 2-4 hodiny, jenom aby přežil a zaplatil nějakou sumu. Ano. Myslím, že na začátku těch přednášky jste velmi dobře zadefinovali, že kde ten problém vznikl, že lidé někdy žili v také zdrojové ekonomice a potom to vzniklo vlastně tím populačním rastom. Možno najprv to bolo teda tým, keď sa objavili fosílne paliva, bolo rost energie a už začalo to dlhodobo, tisíc ročia sme boli približne 1 miliarda ľudí. Potom to začalo trošku ako stúpať, možno veľký taký nárast začal vtedy, keď okolo roku 1900 boli objavené ako výroba dusičnanov, ako aby sa dalo hnojiť, aby boli potrava všade, ako niekedy, keď proste neboli javali, no tak proste neboli a teraz máme všetko všade a spôsobilo to aj to taký objav, že sa dá umelo vytvárať tieto dusičnany. Spôsobilo napríklad aj to, že ľudia a vôbec živočichy, ktoré teraz žijú, tak 80% v nás je už týchto umelých dusičnanov v našich telách. A tak proste nejaký taký objav takýmto spôsobom vytvorí napríklad taký rast. V akej miery si myslíte, že práve toto je aký ten najväčší problém, že napríklad takýto jeden objav, lebo možno takýchto chyb sa budeme ešte aj ďalej dopúšťať, lebo napríklad teraz, keď rozprávame, keď tí, čo nerozumejú, alebo nejaké ekonomové, ako sme to dneska aj počuli, keď rozprávajú aj elektromobilite a podobne, tak tí si vôbec neuvedomujú, že z hľadiska uhlíkovej stopy, keď ten elektromobil opustí výrobnú linku, tak už má uhlíkovú stopu oveľa väčšiu ako ten benzín, ako to benzín, ako to za 15 rokov, ako výrobí, to ten je technika, tomu je to jasné, ale ekonom povie, že je to takáto ekonomika, zdrojová ekonomika, budeme jazdiť na elektromobiloch, čo všetci vedia, že je ako problém. Do akej miery si myslíte, že takéto všetké chyby, ako počúvame od rôznych ekonomov, ktorí posúvajú veci dopredu, vymýšľajú zákony, ako to môžu ovplyvniť, že to, čo chceme ako vytvoriť, že proste nevytvoríme, pretože niekto, kto nerozumie základným fyzickým zákonom, zrazu bude robiť takéto rozhodnutia. No, jasne. Tak v té komunitě, tam je to jednoduché. Tam se nic takového nestane. To znamená, tam není potřeba žádný informační systém, aby 120 lidí přežilo komunitně soběstačně. Problém se řeší tím centrálním systémem, dedikovaným teda do jednotlivých kyselů a podobně a propojením nějaký infrastruktury těch vesnic. A tam už se mluví o nějaký zdrojové ekonomice, to znamená, jsou to nějaké jakoby větší zdroje, to znamená, jdeme těžit něco, nějaký mining nějakého nerostu, který je někde v nějakém místě, dokonce možná, že se tam ani nedá jako rozumně bydlet. To znamená, že je to nějaký jako vzdálený místo a tohle, co prostě, jak naznačil, je to o tom IoT. To znamená, my musíme vědět, jaké jsou ty zdroje, jak je potřebujeme a podobně. A fakt je to po definici toho systému. A ten systém určitě bude mít na první, teda samozřejmě, když neuděláme chybu, ale myslím si, že když první bude příroda a udržitelnost, tak to bude nejzákladnější. To znamená, že všechno, co by jakoby způsobilo nějakou chybu nebo nějakou jakoby degradaci, tak bude zachyceno už jakoby v rámci toho systému. Takže ten systém nenavrhne určitě nebo nedovolí nám udělat něco, co by mělo větší produkci CO2 než nějaká jiná alternativa, kterou máme, nebo bylo ekonomicky nevýhodný. Prostě jako my si z pohledu zdrojové ekonomiky nemyslím, že to finančně tam peníze. Tak přátelé, já děkuju.